k téhle práci mě dovedlo to, že jsem vlastně vždycky měl rád ten technický svět i ten nějaký hudební. Důležitou částí je taky určitě vlastně spolupráce s lidma. Je třeba vidět vlastně, jak zapojit mikrofony, pak kde je taky umístit před nějaké například kytarové aparáty. Takže práci hudebního producenta určitě všem vřele doporučuji, takže hurá do toho.